Ahoj, tak vás vítá opět naštvaný Dominik a proč říkám opět, protože když jsem začínal podcast, který byl vlastně úplně stejný jako teď, tak jsem říkal, že jsem naštvaný, protože mi se mnou nekomunikuje snad veškerá technologie, kterou máme tady ve studiu. Potom, co jsme asi 3, 4, 5 minut natáčeli, tak jsme zjistili, že celou dobu nemáme zapnutý zvuk, tak vás tady vlastně vítáme po druhé, ačkoliv vy nás slyšíte poprvé a už to nebudu rozkecávat. <laughs> pokud posloucháte na YouTube, tak vás vítá kanál 365, ne, pokud posloucháte na YouTube, tak vás vítá kanál hodinky 365 a pokud streamovací služby, tak vás vítá kanál 365, já jsem Dominik, čau čau a potom to velice unavném intro předávám slovo mému kolegovi. Ahoj, ahoj, já jsem velice unavený Matěj a dneska si teda probereme chytré hodinky a příslušenství, které se k ním může hodit, protože jednoduchým způsobem chytré hodinky nejsou všechno a máme tady nějaké vadmetry, hrujáky, snímače, které si můžete dát na nohu, čili foodpody a cokoliv takového. Dneska se právě o tomhle příslušenství pobavíme. Možná bychom mohli hodit ještě nějakou obecnou rovinu, proč se o tom vlastně bavíme. Je to z toho důvodu, že hodinky sami o sobě jsou výborné zařízení, ale pokud to s tréninkem myslíte vážně, řekněme, u některých snímačů, ať už jste rekreační sportovec a u všech ostatních, včetně nějakého snímače, o kterém se potom budeme bavit, tak vrcholoví sportovci nebo minimálně jako pokročilí sportovci by měli mít ten snímač, protože jejich trénink to posune úplně na jinou úroveň a ne na jinou úroveň, a také na jinou úroveň, jak kvantitativní, protože jich mají více, tak taky kvalitativní, protože ty snímače samozřejmě je to, jak řekl bych si příklad, který používá vždycky náš majitel, to jako hodníky jsou takový, takový multifunkční robot, zatímco co uh, snímače jsou takový topinkovač. Oh. Takže topinkovač dělá velice dobrou topinku, ale multifunkční robot si udělá topinku a nebude tak dobrá. <laughs> to je dost dobrý příklad, <laughs> ten jsem ještě neslyšel. No, myslím, že bychom se mohli přesunout k prvnímu a to je prostě to, co byste měli mít jako must have vybavení, pokud chcete začít se snímačem a je to hrudní pás. Protože přece jenom žijem v době, kdy každý má na ruce chytré hodinky a většinu času mají opticky snímač tepové frekvence. Pokud nemáte Sunto, Ambit 2, 3, Phoenix, nějaké prostě staré modely, tak máte optiku na ruce, ale přesto víme, že ta optika sem tam klame a proto ten snímač je nejpřesnější možnost, jak měřit naše srdce podobu aktivity sportovní jenom bych teda řekl, že abych někdo pochopil, proč je vlastně ten hrudní pás je tak důležitý, tak jenom vysvětlíme v krátkosti asi ty technologie, jak to vlastně funguje. Jak jsem to někde vysvětloval, ale ono nikdy není na škodu si jak funguje hrudní pás a optika. Tak. Hrudní pás funguje na té bázi, že funguje jako elektrokardiogram, co znamená, že máte dvě elektrodiody, které máte přímo na těle a ty vlastně s ní mají elektrickou aktivitu srdce, protože při každém vlastně pumpování krve vaše tělo vyvíjí nějakou elektrickou aktivitu, která je potom zaznamenatelná zaznamenatel právě přes ty elektrické diody. E, jen tak mimochodem, pokud byste chtěli úplně něco lepší hned od začátku, tak vlastně, aby to hezky vodilo, tak to musí být vždycky navlhčené, protože ať už je to slina, voda, cokoliv, tak prostě přenáší to vlastně potom jakoby tu etickou aktivitu. Oproti tomu, když je to začátku suché, tak tam můžou vznikat nějaké problémy. Takže eh, pás měří stoprocentně, ale musíte taky tomu trošku jít, na, jít naproti. Co S tou stoprocentností bych to úplně neřekl, protože teď, pokud se chcete podívat na zajímavé... Video, tak rozhodně nás nepřerušujte. Jestli nás přerušíte, tak vás všechny zbiju. Ale potom si můžete pustit video od Quantified Scientista, který vlastně taky testuje ty hodinky a ten teď dělal test na hrudní pás od Polaru a přesnost oproti EKG byla 99,6 tak to je úplně méně situace. mění situaci. Ale <laughs> optika má tu přesnost mnohonásobně menší, nebo nemusí mnohonásobně, to už asi moc silné slovo, ale prostě je, to, je ta přesnost prostě menší. Je to z toho důvodu, že, prosím? Nic, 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 to jedno. Vlastně i mnohonásobně menší může být to. Když si vynásobíš 0,4 několikrát, tak jo, je to mnohonásobně. Ano. Ano. Tak uh, budeme pokračovat dále. Tak Optika funguje na té bázi, že to měří opticky, kdo by to byl čekal, ale co je nejdůležitější, tak to měří až druhotný jev v bytí vašeho srdce. Zatímco hrudní pás měří přímo elektrickou aktivitu srdce, tak optika měří až tu vypompovanou krev. Co znamená, když si představíte, tak vaše srdce Vypompuje krev vaše nebo ta krev protéká kůží a v ten moment, jak protéká kůží, tak vlastně ten optický snímač zaznamenává tu frekvenci, kolikrát proteče ta krev tou kůží a podle toho potom vypočítává vlastně jaká je vaše, vaše srdeční frekvence. Ale tím, že je to prostě optika, všechno, co funguje na bázi optiky, prostě má hromadu proměny, které to můžou ovlivňovat. Tak tam potom může mu vadit třeba spocená ruka, může mu vadit déš, můžete mu vadit chlupatá ruka, tetování, tmavá ruka, může mu vadit otřesy. Prostě těch proměných je taková hromada. A navíc, co je asi to nejdůležitější, tak když se podíváte na hrudní pásy, tak možná to budu trošku generalizovat, ale hrudní pásy v celku fungují dost podobně, nebo měří minimálně jako dost podobně. Oproti tomu v rámci optik je obrovský rozdíl napříč, napříč značkami. Řekněme, asi máme zkušenost třeba čínské značky, ty jsou úplně ultimátní, protože ty Optiky neměří tak dobře a zároveň často nemají možnost spárování hrudního pásu, takže to náraní <laughs> jak baťa s dřevákama. No a ale prostě na hrudní pás tam jsou ty rozdíly potom minimální, takže asi takhle jsem to chtěl nějak. Uh velice dlouze generalizovat. Velice dlouze generalizovat, ty je dobrý oxymoron na začátek, ale já ještě přidám jenom takovou srandu, protože nedávno na svém Facebooku, teda Facebooku Instagramu, Garmin sdílel storičko s Čivavou, která měla na sobě taktik z -Delty. No, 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 no. a docela mě zajímá, jestli si myslíš, že jí to měřilo tady z toho ten tep. Přes uh, srst. Já si to myslím, ne, že ale. Já, ne. Ne, já jsem to zkoušel. Ty jsi to zkoušel. Já jsem přikládala psovi optiku na, na, tělo a tím, že tam jsou prostě ty chlupy, tak to vůbec neznamená co to ne? povku. Né, Takže ne, si ne. Potom Ale možná vyhodil by barči... barči nějaké místo na tělo a pak to fungovalo. Jo, jo, <laughs> Am, ne, ne, uh, Vlastně pokud máte, možná to může, pokud máte jednu nějakou náče, nebo takovou tu kočku, tak mu zkuste, ale vím, že psovi to neměří. Ale zajímavé, že, že hrudní pás ten samozřejmě měří, protože tam to projde, třeba jsou pásy na koně jsou hrudní pasy pro koně, které dělá polar. Ano, takže, takže asi takhle. Ale k tomu hrudnímu pásu, tak vlastně proč je tak hrozně důležité měřit tu srdeční tepovou frekvenci, asi v krátkosti může zhrnout. Jo, <laughs> měřit tu tepovou frekvenci v krátkosti může zhrnout. Kromě tepovky může ten hrudní pás měřit i nějakou běžeckou dynamiku, což znamená, že třeba když si pořídíte ten dražší garminácký pás, tak k tomu dostanete dobu kontaktu ze zemí, vyváženost, vertikální oscilaci, vertikální poměr a kadenci ještě. A pokud běháte jenom třeba s hrudním pásem, nebo třeba děláte nějaký sport, kde můžete nosit hodinky, tak vám může zaznamenat i kroky, tepovku, anebo stres přes den, pokud byste to chtěli mít stoprocentně přesné. Jo, to je velká výhoda, a hlavně srdeční typová frekvence je prostě taková důležitá hodnota, že asi nemusíme vysvětlovat proč je důležitá tepovka, myslím, že dole v popisku můžeme nechat hned několik videí, které se Přesně. týkají optiky nebo srdeční tepové frekvence a navíc máme i výborný podcast se Skudabicou, který ano. rozhodně necháme dole v popisku. A já a jenom ještě přidám, přidám poslední věc. Takže, takže je že, dobré, že no ten no... hrudní pás má i někdy paměť, <laughs> to se chtěli jenom říct. Takže ne, že jsem jenom v krátkosti ještě nezapamatuji si to svoje, já, že tomu. když má, když má vlastně někdo třeba práci manuální, ve které nemůže nosit hodinky, což je docela standard. Dní, pokud pracuje rukama, že prostě nemůže mít obzvlášť třeba obrabič, <laughs> tak hrudní pás je super v tom, že ty lepší měří právě tady ten třeba tu kadenci, počet kroků a tak dále. Takže někdo chce třeba vědět svůj počet kroků, svůj srdeční typovou frekvenci přes den a nemůže mít hodinky, tak si prostě nasadí ten hrudní pás a může to nosit celý den prostě na směně a potom si to jenom vlastně synchronizuje s, s Garmin Connectem a máte veškerá data a nemusíte mít vůbec hodinky, protože spousta lidí to potom řeší, tak se třeba dají hodinky na ruku, mm. třeba na nohu, aby měli jako kroky, ale nemusíte to takto řešit. A možná se úplně lepší tak neřešit až tak ty čísla. Přesně. A tak si, jo, dneska jsem nachodil hodně, mám takový pocit a nepotřebuju si tam měřit. Dneska ne. máme podcast ohledně toho, aby lidi řešili čísla, jo? Pokračuj. <laughs> <jste říct? laughs> tak já jsem chtěl říct jenom to, že vlastně ten hrudní pás měří kroky, měří tepovku a tyhle z ty veličiny, ale nikoli neměří vzdálenost protože teď jsem měl nějaké komentáře, které jsem vyřizoval a lidi byli podíveni, že když si to vzali na fotbal, tak neviděli, kolik naběhali kilometrů a jaké u toho měli tempo. Nemají to jak změřit, nemají GPS přijímač a na základě akcelerometru měří Garmin jenom kroky a nepřepočítává to na metry, to si můžete když tak přepočítat sami, protože je to prostě mega nepřesné a tempo je tam úplně zbytečné za mě počítat, jo. Takže hmm. prostě pokud máte jenom hruďák, změří vám to tepovku, kroky, stres, ale neměří vám to metry uběhnuté, ujité a tak dále a tak dále. Jo, já jsem chtěl ještě říct, že Matěj vlastně změnil předtím běžeckou dynamiku, kterou jsem zmiňoval i já, třeba tu, ty kroky a tak dále. To není super běžecká dynamika, ale měří to i ty kroky. Tak jenom chci říct, že tady tu to, to, to dynamiku dokážou měřit jenom Garmin hodinky v kombinaci s tím Garmin pásem, který to umí, což je HRM Pro, takový ten s tím modrým, zelenožlutým a bílým okrajem, takovou tou gumičkou, co je na tom, na tom snímači. A co je ještě možná důležitější říct, že ne všechny hodinky toto podporují. pokud máte, jste to třeba Garmin Venu 2 a chcete si měřit prostě vertikální ostalaci skrze pás, nepůjde to. Musíte prostě mít model, tedy sportovně založený, můžu asi zhrnout Forerunner, Phoenix, uh, Instinct ne, to X. třeba neumí taky, takže Tactics, Quotix, Delta D2, protože to jsou ty nejvyšší, Descenty to třeba umí a fakt to jsou potom ty nejvyšší modely z těch, těch přístupnějších oh, cenově. A Instinct dvojky to neumí? Myslím, že ani Instinct ty dvojky to neumí. No, Můžeme to potom odesnout. Můžeme to potom vyzkoušet, a zase mi, že ne. Přímo na stránkách Garminu potom najdete, když si napíšete uh, Running Dynamics, uh, nevím, Compatible Devices, tak prostě vám to najde přímo jako seznam z, uh, zařízení, které jsou schopné měřit běžeckou dynamiku. Ale ještě potom se potom zmíní jednu věc, protože jsem vypřed, prostě si vlastně co všechno ještě dokážu mluvit, měřit uh, hrudní pásy od Garminu, tak to je za mě úplně super, tak kromě všech těch běžeckých dynamik, které to měří, tak to měří i vaty protože je to vlastně jako pevný bod na vašem těle a na základě vlastně vaty jsou prostě množství práce za určitý časový úsek a tím, že je to prostě pevný bod, je tam prostě akcelerometr, tak je prostě schopný nějaký, ne, prd, kecám, měřit to vlastně na základě kombinace GPSky a barometru, protože to komunikuje vlastně s hodinkami a je to schopné změřit vaše vaty. No a vaty co byste řekl o vatech? Ať ti to předám tak hezky slova. Co bych tak řekl o vatech? Vataž je vlastně veličina, která se do běhu dostávala celkem nedávno. Myslím, že před 6 lety byly takové první záchvěvy z stridu a dostalo se to tady z cyklistiky historicky. U cyklistů už je to dlouho, ale u běžců je to parádní veličina kor u horských běžců nebo u rychlíků, protože prostě vaty vám řeknou okamžitě, jak jste na tom s výkonem. Tepovka může růst třeba pomalu, Dominik dával pěkný příklad v jednom z videí, co jsme teď točili a tepovka totiž může růst pomalu, takže vy třeba začínáte závod, rozběhnete to na 3.30 a než se vám tepovka zvedne na 190, tak vy už třeba můžete být na konci svých sil, jo, když to řeknu úplně blbě. Ale vatáž uvidíte okamžitě, že ji máte strašně nahoře a můžete se podle toho zařídit, zpomalit, zrychlit, jak budete potřebovat což je za mě největší výhoda právě vatu. Jo, další příklad, co je třeba, jak jsem zmiňoval ty trailové běžce, tak proč to dobré pro ty trailové běžce? Pokud třeba začne nějaký horský závod a vyběhnete tempem, já nevím, třeba 4.00 a teď prostě máte nějakou určitou vataž, tak potom přijde kopec a řekněme, že v začátku ta tepovka prostě nebude až tak rychle reagovat, ale pokud přijde kopec a vy poběžíte uh, najednou tempem, třeba 5.30 a bude to třeba nějaký jako, no, 6.0, tak uvidíte, že najednou prostě sice běžíte pomalejším tempem, ale ta vataž ještě paradoxně může být třeba furt větší, mm -hmm. než když jste běželi prostě třeba těch 4.00 na rovině. A podle těch vatů jste právě jako velice dobře schopni odhadnout to úsilí, které zrovna teď prostě hned vydáváte ze svého těla a potom jakoby, ty přepaly se mnohem lépe uh, určují. Třeba pokud běžíte intervaly, třeba intervalové tréninky, další výborná věc, protože než se ta tepovka dostane tam, kam ji potřebujete, tak to nějakou dobu trvá. A možná se proto to i dobře odhaduje jako to tempo, kterým nebo to úsilí, které máte na to vynaloží. Protože sem tam je největší problém u intervalu, že někdo vypálí, chce běžet třeba tři minuty interval, ale po minutě a půl zjistí, že je úplně vyšvejknutý. A je to tím, že prostě dál a zbytečně moc velké úsilí. Vyšvejknutý. No, no, to jsem docela líbilo. To se. tak jo. Hele. Jo, takže hrudní pásy měří i vaty, ale neměří to všechny, měří to vlastně pouze a jen Garmin pásy. A teď jeden nejmenovaný traileran zjistil, že to měří i váhu, teď nevím, jak se jmenuje Ticker X, ten pás, tuším, hmm. takže se tam dostala vlastně konektivita, že když to spojí s Garminem, tak to měří hrudně, tak to měří vaty. Takže Garminy a váhu měří vlastně tu. Ne, I běžeckou dynamiku měří, nebo ne, jenom nebo tam jenom vypadalo, vaty? že jenom vaty, nebo jako mm -hmm. z toho, co jsem pochopil, tak jenom vaty, ale... No to nedává smysl, protože, ale... protože vaty souvisí s běžeckou dynamikou, protože to počítá na jo, no. vertikální oscilace a tak dále, prostě jak jako efektivní. Ano, trail runner, jestli na to čumíš, tak nám napíše, si to měří i běžeckou dynamiku. <laughs> a on může zobrazit jenom třeba vatáž, prostě on to má třeba v sobě, tu běžeckou dynamiku, ale Garminu povolí jenom vaty. To je, to je pravda. Takže... Protože potom by by si nějak obrali zákazníky. Přesně tak, o ty svoje plastové hodinky, o váhu. Jo. Jinak vaty jsou výborné i na ekonomiku běhu, ale to už tady nebudu otevírat, protože my na to máme výborné video, které bude brzy vycházet. Pokud ještě nevyšlo, tak tam budete mít dole vaty. Eh, připravujeme, ale pokud už vyšlo, tak tam bude dole v popisku vaty a hodíme tam také odkaz tak. na toto video, protože tam jsme se rozpovídali o vatech a myslím, si, že jsme to vzali tak do podrobna, že už není potřeba to tady úplně ospitvávat. Je to tak, je to tak. A vrátíme se tomu příslušenství. Přesně tak, já už jenom řeknu vlastně, že Vartmetru existuje jako dost, nebo máte velik. Velikou škálu možností, co jak měřit vaty. Dominik už zmiňoval, že se to dá měřit z rudního pásu. Existuje ještě přímo vadmeter od Stridu, který je asi teď prostě brán za největšího titána, což znamená, že to máte jako footpod, který si dáte na kaničky, na své běžecké boty. Je brán jako i nejpřesnější teoreticky. A kromě ještě stridu a třeba hrudního pásu, tak existují buď různé footpody, nebo pody, které si přiděláte na tělo, třeba za gumu od trenek, a také měří vlastně běžeckou dynamiku i tu vatáž. Jo, ale k těm, k těm podům od toho Garminu tam je. Uh... Nevím proč, ale z nějakého důvodu myslím, stejně jako nedává se si koupit jenom ten pod. Protože ten pod měří tu běžeckou dynamiku, ale stojí třeba nějakých, já nevím, 17 cent nebo kolik, mm -hmm. nějak tak. Asum, ale potom, následek, potom, je tam najednou jako hrudní pás, který nestojí od tolik jako více, ale máte k tomu ještě právě tu srdeční tepovou frekvenci a co jsem tak vysledoval, tak ono to jako funguje úplně na stejné bázi uh, a měří to úplně stejně, protože furt potřebuje pevný bod, buď toho máš na, na hrudi, anebo hmm. ho máš prostě jako na trenkách, ale měří to prostě furt stejně, takže třeba mě osobně, si vám můžu doporučit, kupte si radši ten hrudní pás, protože máte srdeční tepovou frekvenci, máte tam i tu běžeckou dynamiku, ten footpod prostě sice běžeckou dynamiku je výborný, měří dobře, ale ale prostě nemáte ten tep jo, jako škoda. mě teď třeba jenom napadá, že máme kamarádku, které, jsme zkoušeli, které jsem zkoušel nasadit hrudní pás, ale bohužel můj hrudní pás měla tak velký, že jí sjel a nemohla mít ten hruďák na sobě. Pokud by nenašla hruďák, který by jí seděl, tak vlastně chtě a chtěla si měřit vaty, tak je to jediná možnost koupit si foodpot. A nebo potom mě no. napadá ještě další důvod, a to je, že třeba někdo úplně nemusí mu to být příjemné, mít no. na sobě ten pás, nebo ho to třeba může dráždit a tak dále, tak na té gumě otrnek to nikdy nevadí. Přesně. Protože to, to máš prostě na oblečení, nemáš to na kůži a třeba i na dlouhé závody, pokud někdo cestovat ekonomiku běhu, protože to pro něho je důležité a nechci, aby mu to vadilo, třeba že má batoh nebo tak, tak ten fůr je tomto jako fakt lepší. To zase musím uznat, že teď, když se nad tím přemýšlel z jiného úhlu, který si ty zmínil, tak, tak je to fakt jako dobrá věc. Jo, přesně tak. Ale, ale asi zhodneme na tom, že úplně nejlepší prostě, pokud chcete mít jako co nejlepší měření vatu, tak je to prostě street. Jo, běžte do strida, dejte za to tu šestku a prostě budete v pohodě. Teďkom kom se dají, ale stridy docela dobře koupí, kdy třeba po roce na bazaru za trojku jsem teď viděl strida, a taky jsem uvažoval, že ho kaufnu, kdyby to šlo. <laughs> ne, stridy na jedno výborný, takže jenom zhrneme vaty, nebo hrudní pásy. Jsou hrudní pásy od různých značek, které měří, a je to Sunto, je to Polar, je to Vahu, nebo jak se to jmenuje, no. je to prostě možná ještě Sigma vy něco vyrábí, nebo už nevyrábí. No, Sigma už toho vyrábí strašně málo. No, ale Spíš má jenom ažka, pro svoje hodinky. Jo, Garmin potom ještě, to jsou asi takové ty jako, takové hlavní titány toho měření. Uh, jediný rozdíl je v tom, že všichni měří vlastně srdeční tepovou frekvenci, Garmin potom měří ještě v kombinaci s Garmin hodinkami běžeckou dynamiku, uh, pokud máte ten HRM Pro, a také měří vaty, a potom ještě ten vahu v kombinaci s Garmin hodinkami měří, nebo možná nejen s Garmin, možná i s těmi ostatními. Nevím, mm -hmm. jak to bude přesně, teď to nemáme vyřen, tam měří také vaty. Myslím si, že to bude měřit jenom s Garmin hodinkami. Mm -hmm. A ještě teda je jedna možnost měření vatů, a to je to, že některé firmy to podporují ze zápěstí, což byste taky slušelo říct. což no, znamená, ale taky máme téma chytré hodinky a příslušenství. Tak já to. vím. se o příslušenství. To je dobře, jsou chytré hodinky. Dobře. No, dobře, tak, už to směli, tak prostě Korost to má v tom, v hodinkách a má to ještě Polar v chodinkách. A já myslím, no. že už jsme všechno vyčerpali. Jo, a potom ještě, ty jsi na se to, to moje zhrnutí, fakt je, to je... Hej, to, víš, to je co, to, víš co, víš co zapínej si GPS a vyexpeduj tě z okna. <laughs> Takže jsem zmínil, což jenom měří srdeční hrudní pás. A potom jsme zmiňovali právě ještě footpody a pody. Footpody uh, jsou buď to karenční šídla, které jsou přímo od Garminu, ty potom měří jenom kadenci, ale potom takový ten pod, který máte na sobě vyvíjet věž, věž, dynamiku od Garminu a máte tam i vaty. Ale co se týče vatu, asi úplně nejvíce doporučujeme z hlediska přesnosti, možná z hlediska univerzálnosti, nebo nějaké kompatibility, je dobré mít ty GAMI zařízení, ale pokud jste mi fakt jako dobré vaty, tak je kompatibilní s Garmin, tak je tam ten street, který prostě je lepší. A je to kompatibilní. Jo, Však ty jsi jsem... řekl. No, to, ty vždycky říkáš kompatibilní. <laughs> ne, jo, já už jsem se to naučil, kompatibilní. <laughs> ne, my ty se teď kompatibilní video, které jsme natáčeli, už jsi řekl kompatibilní. Nekecej. Jo, řekl. Tak, říkáš to <laughs> Nech mě <pejít>. Končí. Tak. <laughs> <laughs> tak, jedeme dál. Nebo nejdeme dál? Jedeme dál, protože ještě jsou jisté jakoby, příslušenství, které úplně nesouvisí s během, které bychom mohli taky zmínit, a to jsou jenom v rychlosti. Nevím, jestli to úplně považovat za příslušenství. Co tak čučíš? Koukám, co z tebe vypadne. Tak si ještě máme třeba cyklistiku, znáš ten sport? Jo, znám ten znači sport. Tý, Dobře, děkuji. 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 Výborně. Tak typ. potom. Co? Typ na hodinkách mi pípnul. Jo, výborně. Takže potom máme ještě třeba, nevím, jestli to považovat úplně za příslušenství, jako spíše za samostatnou jednotku, protože to funguje i bez hodinek, akorát hodinky jsou schopné třeba do toho přenášet tepovku přes sdílení srdečního tepu, tak jsou cyklopočítače, ale ty bych asi vzal bokem. To není úplně příslušenství. Je to cyklopříslušenství, ale ne příslušenství. Hodinkam. Tak to není příslušenství hodinkám, to je jiný sport. A prostě běh nebo další sporty mají hodinky a kola mají cyklopočítače, ke kterému jde připojit samozřejmě další příslušenství. Jo, ale hodinkám no. taky je připojit nějaké a to jde, no. Tak, tak jasně, k hodinkám ještě samozřejmě můžete připojit prostě radar varia, můžete k tomu připojit i vlastně power meter, co se týče prostě pedálu, co se týče Vadmetru, kliky, malé varmetry na klice, můžete k tomu připojit vlastně kadenční čidlo, můžete k tomu připojit rychlostní čidlo, takže záleží na vás. Jo, jo. jenom k tomu varada za mě výborná věc, pokud někdo neví, co to je, tak je to vlastně jakoby zařízení, které nějakým způsobem detekuje, prostě, jestli je okolo vás nebo za vámi spíše nějaké auto a píše vám tam také rychlost, nebo na rychlost, spíše jak je daleko je od tebe, od, od, vás, nebo od tebe, od tebe taky, že? <laughs> od vás vlastně právě tady ten automobil a vy se podle potom, potom můžete přizpůsobit, skočit do škarpy vedle, Přesně když tak. vidíte, že na vás jde až moc rychle a očividně. Vyserte se na silniční cyklistiku, kupte si gravel a jezděte po lese. <laughs> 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 takže to, takže toho je opravdu hodně. Takže zbytečné příslušenství si myslím, že máme snad Úplně všechno, mm -hmm, co tam. si to myslí. Pff, asi jo, jako z běžeckého příslušenství tam může asi úplně všechno jedině Pokud byste běželi nějaký dlouhý, dlouhý závod a chtěli ještě prostě si měřit já nevím, další prostě teplotu. A jsem tě zmínil právě je turistiky. Ještě jako v rámci turistiky ještě existuje teplotní čidlo, a teďkom existuje ještě nějaká novinka, co myslím, že měří ráda bruneru nebo si bere sebou, a to je nějaké teplotní čidlo pro běžce. Mm -hmm. A co by měla měřit vlastně teplotu kůže. Nevím, proč to sledujou, ale začíná se to teď docela jako tak míhat tím, tím běžeckým světem, tak jsem zvědav, co z toho bude ještě. Mm -hmm. A zjistka potom nějakých jakoby, příslušenství eh, jsou prostě sluchátka, pokud máte jako hodinky, které podporují hudební přehrávač a jinak už mi potom skoro nic asi nenapadá. Můžeme se podívat tady na, eh, co mi to všechno ještě nabízí. Eh, Snímač je hole. Tak to jsou na ten na Golf. Ano. Takže snímače ale pokud jste golfista, tak si můžete vlastně jako by. Máte vlastně takový snímač, který si nasadíte přímo na tu vaši golfovou hůl a tam vám potom vlastně měří sílu vašeho odpalu a tak dále. A tak dále, veškeré metriky, které my úplně neznáme, protože nejsme golfisti, tak se o nich, o, o nich asi úplně nemusíme no. nějak uh, rozpitvávat. To je jednoduché, máte tady elektrobike, trenážery, můžete sledovat ještě psa, pokud máte, tak můžeme mít doktrek pokud máte starou kameru od Garminu, což byly Virby, tak můžete připojit kameru, můžete připojit krokoměr, prostě různé čidla, těch čidel se dělá hodně. Já bych jenom ještě zmínil, že možná pro cyklisty důležité, že vlastně, když máte vlastně elektrické řazení, že si můžete vlastně napárovat tady tam, stápa, tady tam zřízení na své hodinky, potom vám to ukazuje. A co je potom ještě za mě dobré, tak chytý trenažer se dá napárovat. Pokud máte nějaký prostě trenažer, ať je to veslovací nebo něco, trenažer no, no. nebo cokoliv, tak prostě si to můžete napárovat, můžete to třeba sdílet i tepovku a tak dále, což mi přijde jako docela fajn, pokud je někdo, tak je mhm. jako domácí typ sportovce a má ten trenážer, tam je to přijde jako hodně fajn. A spousta lidí ani neví, že to jde. Takže, takže, to jsme tak zhrnuli, co všechno i že se na to dá. A víš, co je docela sranda, no. že teoreticky chytré hodinky můžou být příslušenství k tomu cyklopočítači. Protože pokud to vezmeš jenom jako další senzor, tak hodinky jsou vlastně senzor a můžeš to používat jako tepovku k cyklopočítači. Že? No takže... To ale jo, asi to je spíš nesučenství k cyklopočítači v tomto případě. Ne, tak třeba já jsem totiž jezdil na výšťky teď na kole, jsem tam a zapomněl jsem si hruďák několikrát připojit k tomu, k cyklopočítači, tak jsem prostě sdílal tepovku z hodinek do cyklopočítače. Já bych no možná asi řekl, bez čeho se nevejdeme v krátkosti. Přesně tak já osobně asi jako hruďák, protože to je asi jedna z nejdůležitějších věcí, protože srdeční tepá frekvence je za mě jako nejdůležitější. A současně zkouším i ten pod, ale nevidím pro něho až takový důvod, takže mi stačí asi ten hruďák. Takže za mě hrudní pás s podporou běžické dynamiky, je to je takový ten jako master, u mě, který tedy bych chtěl. Kde bych se chtěl potom dostat do budoucna, tak je to prostě ten styl, který se mi jako hodně líbí a může ten, tu ekonomiku nebo efektivitu běhu posunout na úplně jinou úroveň. Co je u tebe, Mastev? Ty já docela teď teďkom uvažuju, ale poslední dobou i ta hruď, jsem tam jakože ji nosím, ale nepřijde mi to, že bych se podle toho nějak řídil kvůli tomu, že to mám prostě hozené na obrazovku času, jo. Mm. Takže teď kom to moc neřeším, určitě v přípravě se neobejdu bez hruďáků a já se neobejdu ani bez toho podu, protože já třeba používám hruďák od Polaru, který prostě zbožňuju a nechci ho měnit takže mám hru jako od Polaru, který neměří tu běžeckou dynamiku a pokud budu chtít měřit vaty a nebudu mít strida, tak si ten pod k tomu vezmu. Hm? To je, to je, to je to takže, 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 prostě já chci i hruďák, i ten pot zatím. Jo, a jinak myslím, že nic ostatního asi nějak extra jako nepoužíváme, teplotní senzor nepoužíváme a když už nějakým způsobem laškujeme s kolem, co spíše ty, tak asi spíše jako k paru je s cyklopočítačem. Přesně tak, přesně tak. Teď se těším, protože jsem konečně nějakého nejmenovaného šefa u ale ať si můžu koupit wattmeter, <laughs> tak otestuju i wattmeter a potom vám přineseme i lepší jako lepší prostě recenze, co se týče kol, budeme přesně vědět, jak to funguje, ty vaty na kole a jak to Garmin dokáže krásně rozepsat. Ok, tak to je asi z naší strany všechno? Ano. Jo, máš ještě něco, co bys dělal? Nemám. Pokud nám vy napíšete nějaké příslušnosti, které třeba používáte, které jsme nezmínili a pochvalujete si ho, tak samozřejmě nám to napište do komentářů, budeme za to velice rádi. Vy, co jste na Spotify, tak se na nás můžete obrátit buď na našem webu, anebo potom ideálně napsat to prostě pod YouTube, kde můžete napsat nějaký svůj ano. názor, protože tam odepisujeme velice, velice hojně, nebo spíše Matěj odepiše, odepisuje, velice hojně. Teď bude odepisovat Dominik, protože já budu stejně v pytli. <laughs> OK, takže o nás je to skutečně všechno jestli se vám tento podcast líbil, tak budu rád, že nás podpoříte jakýmkoliv tlačítkem, které vidíte někde v okolí toho rámečku, kde se takom díváte nebo posloucháte a tak dále. Jako mě těch palců dolů to nechcem. Nebo? Ale jo, pokud tam napíšete konstruktivní kritiku, tak nás klidně skrytíte. Přesně, tak jo, o nás je to skutečně všechno, doufám, že vás to dneska bavilo. A my to hezky, poslouchejte, sportujte a čau, čau. Papa, ahoj.